Pan Odvárka je tady, vidím ho jasně, tak je to dobrý. Tohle je taky dobrý. Za nižší daně pro hazard hlasovalo, píše Andrej Babiš, 117 poslanců, ČSSD 40, 29, TOP 22, ODS 13, Úsvit proti 41. Čili on říká 117 ČSSD a ten součet je takovej, že to je o 70 poslanců víc, než kolik je jich ve sněmovně. Na to reaguje ale, teda 200, no. Na to reaguje tady Miroslav Kalousek, který píše, to je dohromady 270, z ústavy je jich ale jenom 200, ale ono jich není 270, ono jich 269. Takže neumí počítat ani ten oba ministři financí. Pěkný. Takhle je to z Čechy. Čekia. New name for Czechoslovakia. Oni nás pořád mají ještě někde jinde. A my blbnem s názvama, takže ono je to jedno, jak vidíte. Jdeme dál. Dalíka pro úplatek, kdo si poslal, musel to být někdo z vlády, stojí v rozsudku. No, tak to by nemělo být tak těžký zjistit, ve vládě za stolik lidí není, ne? Prosím. Tohle vyšlo, Václav Klaun, propisky z cest. Tohle je taky paráda. Vláda navrhuje povýšení policistů Tuhého či Komorou se... A tam třetího ne. To asi za tu rozháničku, ta byla taky proti ústavě, to si ještě vyřídíme. A oni hned povyšou. Tohle přesně dělali komunisti. Když si soudru odvážný a pěkně si jim rošlapal ty čepice, my tě za to pochválíme. Norská televize bude vysílat 12-hodinový přenos přílivu a odlivu. To není špatný problém. To je velmi uklidňující. Prosím vás, a tenhle ten zloděj se vloupal do restaurace a to je dojemný příběh, on se tam vloupal, uvařil si hamburgera, zapil to a odešel. Docela dojemný příběh. Tak to je, no a tady kradli v lese, jindy tak nekradli, to je taky zajímavý rozsudek. Oni kradli dříví, ale podle rozsudku, teda podle obžaloby, to ukradli během týdne, oni se odvolali, že to nebylo během týdne, že to kradli 3 měsíce a že tím pádem rozvrátili celou žalobu. A to je všechno. Tak.